Krásný den, je 12. února a zatelefonovala mě paní Švecová z Českých Budějovic. Chtěla si koupit závěsný zavlažovací květináč a zajímalo jí, jaká je délka tady od toho háčku tady k tomu konci. A to vychází 80 cm. A to jí nevyhovuje. Říká, že to nejde, že to nemůže použít, že by to neumístila na balkón. No, tak já jí musím poděkovat, protože já přicházím s další novou věcí. Já místo tady těch táhel drátěných, které jsou 40 cm, budu používat 40 cm řetisky. A potom není problém ty řetisky zkracovat. Tady ten řetízek má 40 cm a tady je to daný na polovičce, takže tady ta vzdálenost od toho háčku sem je 20 cm. A vidíte, jak je velký rozdíl v tom závěsu, tak a to mě nenapadlo. Takže já musím paní Švecové poděkovat a pokud máte doma někdo moje závěsní květináče tady s těma táhlama a je to dlouhý, tak není problém, abyste teda zatelefonovali, napsali, hlavně mě zavolat a domluvíme se a já vám pošlu háček a tady ty řetisky, které jsou dlouhé 40 cm, aby vy jste si mohli to táhlo upravit. Takže takovouhle mám úpravu k závěsnému zavlažovacímu květináči. Tady mám takový prkínko, abyste viděli, to je taková vodní váha, že opravdu je tam velký rozdíl v tom, když vezmu metr, a takhle to přiměřím, tak je to 25 cm. 25 cm je rozdíl tady v tom závěsu. Tak a ještě se vrátím k jedné věci a ukážu vám, jak se navlíkají knoty, abych to ještě zdůraznil, protože se na to zákazníci ptají. 5 knotů, tady je otvor. Ve dně. Tady jsou taky ještě otvory v tom dnu udělané. Navlečete do misky. Je to naprosto jednoduchý. Takhle to musí z toho vyset. Vy ten knot rozprostřete pěkně do vějíře. No a to je všechno. Miska zavlažovací. Tady ta miska je na 4 litry vody. Když je to úplně plný. No a pak když to je ta hladina jenom tady pocuto, tak je to akorát, a kdyby pršelo a přišly velké deště, tak vy to nahnete a vodu vylijete. A ta voda se dá zkontrolovat tady tím otvorem v té misce. A já jsem natáčel video o hydrogelu. Tady ho mám. Terakotén. Zháním informace všude možně, abych vám dodal ty nejlepší zkušenosti lidí, kteří kolem toho chodí a kolem toho pracují. A myslím si, že to bude dobrá věc, ve světě to běží, ale u nás to zatím není moc rozšířený. Tak já si myslím, že během 10 dnů to video o hydrogelu zveřejním. Tak to je všechno. Kolem závěsných zavlažovacích květináčů systém Lebiš. Místo drátěných raminek používat
tady ty řetisky. Pokud byste měli zájem o řetisky, zavolejte, rádi vám je pošlem. Tak se těším v Boskovicích. Naschledanou.